Phillip Island, Mambí desátý, Karel Abraham. Nemám z toho příliš dobrý pocit. Musím rychle odstřihnout. Nemám z toho příliš dobrý pocit. Vzpomínejte, jak dopadla sezona v moto. Ježišmar, už zas. Ale tentokrát pojedu hned do začátku, ještě na suché trati. The moment it looks like the session will be wet, but if it doesn't rain anymore, the asphalt could dry out and the times will come down considerably. Rozdělím to 5 minut, potom 5 minut pauza a zase potom 5 minut. Protože nechci, aby se mi stalo něco podobného jako v Malajzii. Výborně. Vložilo se to? Takže rychle jdeme na to. Já se těším na svou oblíbenou šikanu. Haha, to zbude, tyjo. Ještě navíc MotoGP, tyjo. OK, to bych zvládl. Jsem dobrý. Prosím zatáčku. Jedu 300. A proč nezatáčíš, kámo? Děkuji. Sakra, to je úplně jiná rychlost, to je úplně jiná síla na tomhle okruhu. Na druhou stranu nezdá, že by. Já mám nejchyšší čas, jej, protože nikdo jiný nejel, wuhuu! Takhle by to mohlo skončit, ne už. Oh, tady musím brzdit dřív, o hodně dřív. OK. Prostě nezatáčí, da fuck. Máme problém s nedotáčivostí, jak to tak vypadá. Tak a pozor. Ne, takhle ne. Tohle začíná pršet. Škoda, jsem sebou lískl, jo. A ještě možná jeden okruh na suché, relativně suché trati stínu. No, máme problém s nedotáčivostí. Tak to potom si to zkusím přenastavit. Bum, počáteční čas. S pádem, takže tak těch 21.7 by se dalo dát. No, nedotáčivost, jako si mě vidíte to. To mám radost, jo. Mějte se to vůbec nezatáčet, vůbec, vůbec to nebere, prostě absolutně ne, halo, můžeš, děkuju. Super. No teď to je moje chyba samozřejmě. Co dělá ta motorka, ty vole, co je? To je, jak kdybych jel na splašené koze, a ne na motorce. To je nějaká divná. Teď bych mohl mít lepší čas. No, ne, mohl, měl bych. I když už začalo pršet. Tak šestinu jeden okruh. Ale neous.
Na tohle točku jsem zapomněl. Ale vypadá to, že jsem si zvykl nějak na to nedotáčivost. Já myslím, že to nesmíte prostě pokládat, jako tu motorku, když takhle brzdím z toho kopce. Ale já se to asi nenaučím, za celou tu dobu, co budu MotoGP natáčet, tak se to prostě nenaučím, tu točku. Asi fakt ne. Už je to asi, jsem asi k tomu odsouzen. Ahoj. Já jsem sakra říkal, že to, že... A tak ono, jak vidíte, se mi začalo pršet, takže... OK. Tak se můžu vrátit do boxu. Šest minut, to dobře, no. Tak uvidíme. Doufám, že mi to sakra nepřenastavilo nastavení převodovky. No snad ne. No ale stejně, tyjo. A možná to je moje chyba v té zatáčce. Možná nezatáčím dostatečně brzo. No tak to jsem zasadil hodně divně. A přesto 4 desetiny, OK. Whatever. Ještě trošku dřív. Dívejte se, nic prostě, nezatáčí. Teď nezatáčím já zas pro změnu. A nic, haha. OK, whatever. Whatever. Bych měl mluvit česky, sakra. Jo, god damn it. Jo, a potom to musíte v příslušné chvíli pustit, aha. Tak jo, poslední kolo, zdá se. Tady to nevypadá na úspěch z Phillip Island, klasika. Jako sice jako mám rychlejší čas, než který mám zapsaný, ale už jsem měl 4 desetiny plus. To jsem brzdil teda hodně brzo. Škoda, těsně to nestíhám. Jak jsem se zlepšil, ale přesto jsem poslední. Remember, the fastest two riders are going to place in the second qualifier. Pešek 13. We'll be starting any minute now. Tak musím spolehat na to, že v závodě se mi vede lépe, no.
Nic jiného mi už nezbývá. Ale je sucho. We're bringing you live coverage from the Phillip Island circuit. It's time for the third to last race in the MotoGP Championship. As you can see, at the moment, the sky is covered with a thick layer of cloud, but according to the latest weather reports, we're assured that it isn't going to rain. Okay. Zkusíme klasiku. Let's do this. Jsem teda poslední. Ale to už bylo i loni. Nevím, prostě Phillip Island? Ne. Takže budu startovat sám z deváté řady. Jej! Tak pojďme na to. Proč mám zařazenou šestku? Může mi někdo vysvětlit, proč jsem měl zařazenou šestku? Co to sakra bylo? No dobře, už je to za mnou. Incident, Edwards, spadl. Tady se nebrzdí, chlape. Chlapí, wow, bája. Ty brďo, že bych se dost napřeci jenom... Já to nechci zakřiknout. Takže raději nic neříkám. Raději nic neříkám. OK. Kolem mě tohle přehnali. To bylo jak tenkrát v Belgii, tyjo. Schumacher s Häkkinenem. Taky mám obavy, že s tím Schumacherem už je konečná, bohužel. Žádný zprávy začal zabít. Poslední, co vím, v tuto chvíli, kdy to natáčím, tak je, že ho začali probouzet. Jako. A to je zpráva stará asi... Holy madro, v Kolumbii. To je zpráva stará asi 14 dní i víc. A víc nevíme zatím, nebo teda já v tuto chvíli, co to natáčím, takže jako... Myslím, že mě představu, dneska je 7. března. Takže jako... Bájil jsem za tebou. Už ne. Sorry, Spice. Ne, zatáčej na tráť, vole, mě. Dobrý.
No tak nic, no. Ale jako pokus dobrý. To báje je přede mnou, že? Furt. Mě to opět nezatáčí. Takže mě bude ještě předjet tady můj kolega. Ahoj. Ale to není můj tým, můj kolega. Máme sice, máme stejnou motorku, ale na zadech máme něco jiného. Ale ty kombinézy se asi můžou lišit. Protože mám pocit, že na motorce máme to stejný. Takže hádám, že asi budeme ty moji kolegové. Oh, můj bože. Jsem musel přibrzdit kvůli němu, bych to do něho napadal. Je český souboj. Otázka, jak dlouho vydrží. to bylo hodně těsný. Vidíte se, jak mě to... vidíte to? Co to je, toto do prkna už, ale vážně jako. Si tam musím speciálně znova přibrzdit. Sejím dvě kola. No a díky, ty jsi mi paradoxně pomohl trochu. Sorry, vola asi nedám už. Laováro bar u Tista mi ujede, co se týká bodů v šampionátu. Odskočí. Když já nevím, kolikáte jede teda, ale jo. To vypadá dobře teda. Bautista jde desátý, okej.
Já jsem snad i zabrzdil správně. Holy shit. Co se to se mnou děje najednou v tom posledním kole? To snad ani nejsem já. Randy, pamatuješ, jak jsi mě přijel před několika koli? Nose! Ještě štěstí, že to bylo také pomalé zatáčce, tyjo. O můj bože. Jasnačka. Přijdím to projedu bez problémů, teď najednou musím tak, takhle vyjedu. Ty Jirko, neustal si znovu. Já jsem se tam zbytečně spal, ale... To byla moje chyba. Bez šance, no. Kvůli tomu, že jsem si tam musel přibrzdit v tom výjezdu. Protože bych zase vyjel mimo trať. Jo, super, jak jsem do 17. vole, plipte mi. Teď jsem naštvaný trošku, jo. Za tohle bych si naliskal regulérně. Ach jo, no nic, no. 17. jsem dojel. Abaya 12.
Ale vemte si, my jsme dojeli v jedné desetí, je mi tři. A kdybychom to brali na dvě desetiny, o, něco přes dvě desetiny, tak čtyři dokonce. A je to chyba moje, no, bohužel. Kdyby nebylo toho pádu, tak jsem v klidu dojel 15. Možná i líp. Ty Rossi a Marquez mají 300 bodů oba. Já jsem furt 10, ale už jenom obod. PBM má jeden bod, ten si myslím získal já ještě. No, moji fanoušci trošku šli nahoru pomalu. Tak co napíšete mi tady všichni, jsem hůl nebo co? Super za super bitva, skutečná bitva. No, no, byl jsem rozčarován, to měl pravdu tam jeden ten borec. Jak je na tom ten? Sedmej Cornfield. No dobře, no, takže příště nás čeká Motegi. Závod, kde jsem v Moto 3 dominoval naprosto, v Moto 2 jsem totálně propadl, tak doufám, že se zase vrátím jakoby nahoru na té sinusovce a budu dominovat, ale raději nebudu předbíhat.